Ahoj, já jsem Adam. Pojďme se spolu podívat na největší batoh Tamrak z řady Expedition 8. Pojďme se podívat na vychytávky a věci, které se našim zákazníkům na tomto batohu nejvíce líbily. Především všichni oceňují materiál, který je voděodolný. Zipy jsou chráněny takovou gumovou páskou, která po zavření zipu se uzamkne a je voděodolná. Hlavní zip je schovaný pod přibližně 5 cm přesahem, lze jej zadrhnout, takže ten hlavní vstup je také schovaný a jištěný proti stékající vodě. Na bocích tohoto batohu najdeme upínací přesky, kde funguje celý modulární systém firmy Tamrak. To znamená moře, brašniček, různých přídavných větších, menších, na pití, na blesk, na cokoliv jiného, co potřebujete dát na bok. U takhle velkého batohu je naprostou samozřejmostí, že ramení popruhy jsou brutálně polstrované, velmi příjemné a i přesto, že váha techniky, která se vejde do toho batohu, je velká, tak ani po delším nošení na zádech tento batoh nevadí. Protože má různé přesky, kde můžete dopnout, případně vyladit posazení batohu na zádech. Ukážeme si také později. Výborný bederní pás, také s možností přidání modulárních brašniček od firmy Tamrak. Vepředu kapsa pro notebook a kapsičky pro příslušenství. Sliboval jsem, že ukážu, jak funguje zavěšení stativu. V tomto případě Velbon Sherpa 600. Tak, velmi jednoduše odepneme kapsu pro uložení nebo zastrčení jedné nebo dvou nožiček. Dáme dvě. V horní části batohu máme přesku. Podle velikosti stativu nastavíme, zacvakneme. Vidíte, stativ nádherně drží v přední části nebo v čelní části fotobatohu. Tak. Jak jsem říkal, váha techniky, která se vejde do tohoto batohu, je již opravdu velká. Nicméně batoh opravdu výborně sedí na zádech. Tak, vidíte, odepnu jistící přesky, odepnu hlavní zip a dostanu se přímo do útrop celého fotobatohu. Vidíte, Canon EOS 40D, naprosto bez problému. EOS 1 DS a zde 100 makro, 70 až 300 IS, 50 1.4, pod ní sada mezikroužků, jištěn popruhy, aby nevypadl, nádherný objektiv 150-500, 6,3 od Sigmy, přijďte se na něj podívat k nám. A vidíte, zde, ještě volný prostor. Samozřejmě tady také. Tyto přihrádky jsou na suchý zip a jsou variabilní, to znamená, vnitřní prostor můžete jakkoliv předělat podle velikosti vašeho objektivu. Jestli jste zvykli nosit sluneční clony, vše se dá přizpůsobit tak, abyste je nemuseli sundávat a tak dál. V této části batohu, neboli v tom víku, máte 1, 2, 3 kapsy pro příslušenství. Filtry, krytky, karty, čištění a tak dále. V přední části, jak jsem sliboval, se nachází i prostor na notebook. V našem případě 15-palcový, ale bez problému se sem vejde 17, 19. Naprosto bez problému. A kapsičky pro příslušenství. Opět, vejde se sem klidně i blesk, ale nedával bych ho sem, hrozilo by možná nebezpečí nějakého proražení, zlomení, spíš dovnitř do batohu. Jinak samozřejmě baterky, karty, čištění, osobní věci, doklady, vše je zajištěno samozřejmě vodotěsným zipem.